Tak máme za sebou závody v Přemožnici. Pro mě nic moc teda. První kvalifikace docela dobrá, pátý jsem dojel, což nebylo úplně špatný. A první rozjížďka, no, doufal jsem, že to bude dobrý. Nicméně po 3 kolech jsem prorazil a závod jsem nedokončil. Tak druhou rozjížďku jsem doufal, že to bude o něco lepší, že už bude trocha víc štěstí. Tak odstartoval jsem celkem líp než v té první jízdě a potom jsem nějak jel s Milanem Špičáků. Snažil jsem se jet z dobrý stopy a v posledním kole jsem si to ještě teda zašláp, takže jsem byl až 5., ale docela dobrý, v pohodě. Jedem dál, příští týden Kaplice, tak doufám, že to bude co nejlepší.